jasný. Jo. Dáme likůvku? Komu to letí zase? Nebo Primorsku, do Primorska by som... O, to by som mohli. By som dlho nebyli v Primorsku. Poliany, jo, Poliana. To je daleko, vole. To nedoplatíme. Je tam nedoletím. Ale vole. Pane pohodu. Tady ti frajeři vedle mě. A to můžu to livovat rovno. Ne, ale, počkej, ale... vole, to zvládneš, to je plakli. Tak vole. Teďka bude nová ta mapa, bude ledová. A je seru na novou mapu, vole. Musíme počkat, oni přijdou k nám, ale nesmíme to hrašovat. A no přesně. Já nevím, vy vždycky spícháte, vole, a já se ani nestínu na lutí, vole. Ochu piča, vole! Já to nedám, hoku to para. Kvery na střeše a zase padnu vedle. Ochu vždycky chcou najít na střeše trojkové vlato, vole. Nemám se zvolat. Našel jsi? Ticho? Já tady s někou mám. Umři, vole. Ticho? Já to zas nemám kam dávat, vole. Myslíš, jak já hnedko po přístání si najít batoh? O, MK. A já jsem akorát pažbísku jsem na něm našel. Kuň ryb? A. Asi jo. Tyvo, dva benzíny naraz, vole. Bože můj. Takový loot paradise. Pokud mi tady furt někdo chodí, vole. Třetí benzín. Je to v suchu. Pokud tady je to nadítý, vole. Jedno nadíty. Ochu, já to nemám kde dávat už ty věci, vole. Jo, no. Já musím vyházet ten 4 benzíny, vole. Ale já to nemám kam dávat, vole. To je trojkové batoh. Další. Kterým pojce? Při zemi hned. Já ho zabiju, vole. Ne. Tak ne, ne, druhým patře to je. Já ho zabiju. Já si jdu pro ten batoh, jdu si pro batoh. Ochu, to je úplně, ochu, to je úplně prázdný ten barák, ale úplně, to je tak kurevsky prázdný, že... Já kromě helmy, vole, jsem spokojený úplně. Já nemám nic. Tady ještě je 16 v přízemí. No to, prosím bych si vzal, jestli jako mě necháte. Já vyhážu ty benzíny, tak hovnu teďka stejně, jo. Přízemí je tady 16. Spavili se tam náboje? Já jsem říkal, co na dobu, že tam je. A kde? To je M16. Ale kde je ta M16? Ty zemi. Já ten Matěj říkal, kde je v druhém patře? Jo. Tam je kde jako. To je hajzl. A kde je ta M16? Je tady. Ty zemi. Tak vole, řeknu, ne? Že v přízemí. Ochu, tady je, vole, jak sujáku, kde to, vole, co tam zase bereš? Jsi no tu prděli. M16, vole. No, tak tady je druhé, tak to si beru já teda. Kde? Není, vole. Solty nám... Padal tady někdo? Jo, tam se střílel tím směrem. Na northwest. Tak to je cajk. To mě nezajímá. U mě to lutění tak baví, když mám lunku. Tak nebaví, ale. Mě baví.
Já to lutím nepřátelům totiž všecko. No a i přátelům. Je moc ne, ale... No jakože nám to bere, vole, před pod rypákem. Takhle, no tak to jo, to je speciální. Pak rypne někde prdelí zase, vole. Nesalo to tak. Kde jsem ty bandaže se vyhodila zase vezmu, vole. Nevíte, tady je dvojková helma, jestli nemáte. O, dvojkový batok, konečný. Tam už jsem lutil, dušiku. Hele, já potřebuji ty dvojkové věci. To bylo někde nahoře, byla ta dvojková ta. Tady je mini, jestli chcete někdo. Tady je mini, tady. Je se úplně do obchoda, jo? Aha, počkej, tady už to je vylutěný, vole. Ty vole, už mám plně trojkový batok, není možný. Už tady někdo lut, jo? Je to možný? Dobra. Víš, kdy on zas je, vole, tam zas rypne. Aj, hapa, babla, vole. Chceš se vsadit? To natáhneš po čkory? Já? Ano. Holograf, někdo? Kompenzátor na ARko, no vidíš. No to nevím. No to už jsem si ho dal. O, M4, výborný. Zase, tyhle, to je M4, to je M4. Ochu, proč jsem to... Auto? Jsou oni vyjádřili do piče. Jo. Jo, jsou na 265, jsou úplně vzadu. To na ryb. No to můžeme lípnout, jsme se nalutili, zahráli jsme si. Myslím, že jsme si zahráli dle vašich představ. Jsme si zalutili, jak můžeme lípnout. Trojková beru. Dvojková. Vezmu si trojkovou. Ježiš, mochu, on musí dělat mrdník, vole. Trojková vesta, ty vole. Ochu, to je taková piča, vole, to snad není pravda, vole. To je mamrda kus, vole. Já ho rozpářu, vole. To je kripl toto, ty vole. Máš akáčko. A ty jsi si chtěl vzít? Idiot, vole. Já k tomu jenom doběhnu, vole, a už je to v piči. Ochu, to bys byl od rána do večera, vole, tady toho člověka, vole. To je netka. Pravda. Ach jo. Teď ju dám. Ale musíš někde dát dvojkovou. A jedničku ho ti seru. Já vždy rozhovaný, ale stejně zabavený. A taky. No ale na AKčku, vole, šestkové sklo. Pohoda. To jste to nelutili ještě, tady ten barák? On zas lutí ještě. Časy schová. Zóna zaprnilo a... To všimne, vole, až mu to přeběhne přes rypák, to modrý, vole. Je, zóna, vole. Dušiku? Ne. Znáš tu pohádku? O tom, jak Turci měli trojkovou vestu? Nebo spíš našli trojkovou vestu? Spíš neměli trojkovou vestu. A tak zabiju. Tady nebylo někdy předtím, tady ten šutr. Takže se nikdy nemohl schovat někde, ale tady to... Ale vzal jsi mě adrenalinku zase na druhou stranu, jako by the way. Protože jsi utekl, ale ní. Ne, mi to už nešlo vzít tak rychle totiž, jo. Ty jsi se fokusnul na tu trojkovou vestu. Ochu, ta adrenalinka tam zůstala, protože já jsem o něj měl, vole, když zmizela ta trojková vesta, vole. Tak to... Pak už na to klikáš, nejednou to zmizí, ale není to na tobě. Na to nestihl ani to pomyšlel najít, pičo, vole, a on už to měl, vole, jenom dvojková vesta tam zůstala, pičo, na to hledím, vole. Mama.
To je hned. Víš, ty až tak daleko ta zóna, tak to jsem, vole. No tak to je ryb, vole. Nemám čím léčit. Já mám metky, 3 lékárničky, 22 bandáže, painkiller a 2 energiťáky, že jsou cají. Ale jde auto, vole. Na jednou, vole, vždycky pičo, pičinky hovado, že auto, vole. Není tak jdem lutit tady. Co? Tady jsou baráky, jdeme vylutit, ne? Ale jde auto. Uchu, já mám... Já mám trojkový skop na té M16. Turci. Turci. Ako s tou trojkovou vestou? Turci. Dávaj. Teď do zóny musíme, musíme do zóny, dávaj, musíme rychle do zóny, musíme rychle do zóny, rychle do zóny, rychle, rychle, rychle. Auto, ticho. Ty vole, kurva, jsem v piči, vole. Jo, já jsem knopu jenom. Kio? A pičo, vole, já to slyším ze předu, vole, ne za náma, vole, ty jsi jak prděl, vole. Já tě zvednu, já tě zvednu. Já jsem oknokl toho jednoho, ty vole. A zabil. Já furt běžím na pohodu, vole, že jsou před náma ta motorka někde, vole. Já ti hodím medkit, jo? Já ti hodím medkit. Mě mrdne, vole. Ti přijel, jo? Jo. Dík. Počkej, tady někde to, já se pám na čumendu jenom, co tady má. To jsou Turci vedle mě. Tady je kompenzátor, trojkový batoh, ty vole. Ty vole, já přemýšlím, že si vezmu toho Skara, vole, místo toho. Asi jo. Dobře, už bych asi víc nelutil, ne? Když jsem jich zvolil, je to tady bolesti. Stejně složí, vole. Oni ujeli na té motorce, nebo je sundali? Jo, ten borec ujel, ten, já jsem jednoho sundal. Já jsem ho knok a jsem mu dostřelil. Oni nechtěli jaký přejet, ale mi se povedlo to jednoho knoknout, to on asi zabráboral ten předtým. Tak mě zradil ten zvuk, že? To asi jsme je nasrali teďka, vole, že jsme ho zastřelili to jedno. Vole, kdyby ho slyšel přede mnou, za mnou, vole, ne přede mnou, vole. Já jsem ho i viděl, já jsem zamířil a on letěl proti mně, ale netrefil mě. A já jsem začal do nich střílet a úplně, já jsem úplně random, já vůbec nevím, jak jsem, kam jsem střílel, ale jednoho jsem knokl, jo. Musím muset lékárnu za chvíli. Nás to tady vybombí oba dva. Já mám 7 lékáren, tak je ti dám, jestli chceš rychle. Jo, pak až doběhnem. Jsem lutil totiž lékárny. No týpek jich měl, asi 4 měl. Už máš auto duše, ne? Ne, mám velký holbu, no. Jak to? Velký hovno. Pojedeš s náma do Brna o víkendu? Jo. Kde to paří? Já nevím ještě. My tak nebudem hrát rakovinu, to je lepší. Asi jo, abych to taky viděl. Napaříme pěkný PUBG. Tak, tak. Že jdu šiku. Asi ne. Takže nejdeš do Brna a budeš hrát, jo? A. Ty vole, já tam doběhnu a můžu zase běžet dál, vole. Nezdechneš. Ale nesal to tak teď. Oši, mám z vás nejvíc killů teďka, jo, že jako bacha. No, vole, tady se střílí, vole, jsme mrtví. A na jistu, tam někde u toho velkého síla, nebo co to je. Ne, ty, jo. No, to jsme mrtví, tady přes tu planinu.
Neborec, není, ve. Kde? Pokud ty vždycky někde půl hodiny řveš, že je Borec, tak si toho nevšimneš. Když řekneš, ne, to není Borec, on si se ptá, kde je. Musíme najít lodisko, jo? To je na lodě, to je vybraný. Jako tam chcípnem, ale na mosi. Koň ho žere tě zlo na už? Ne, ještě ne, ale mám za prdelo asi. Už tě žere. Žere. Ale drž hubu, vole, tebe už vole za pár sekund, vole. Ne, já tomu teči, já jsem rychlejší. No to jo, vole. Pítě, to je palba zleva, zprava, vole. Jo, je to vrtulník. Jo, to ne, vole. Tady vy si v luftě kver? No to, to jsou já zas, vole. Lutni ho, lutni ho. Já už tam nebíjím, vole. Ježišmarja, kuchu, ty běžíš před zónu, chytneš dementní bombardování, a pak se utopíš. Ne. Je vogina zaparkovaná. A ve vodě... Hej, ve vodě je to? Je možný si dát lékárničku, nebo ne? Já myslím, že ne, ale můžeš se bandážovat. No, tak jich mám 29, ale dobré. Já myslím, že ani to ne. Ježí Borec, ne, ty vole, jako tak... Keř, vole, jako taková rakovina teď, vole. Zprava se to tam mydlí, ty vole. Ochu, vole, to je dálka, vole, ještě to bombing, vole. Já bych střílel, člověče, já jim možná nevím. Já se skovám do baráku radši, vole. Já taky, no. To nestihneš. Vidíte, to tady sudel, já se budu dělat, tak tady úplně se plazí. Já stej u tebe, tak ty mi zvedneš. Pojď, on to stihne. Jí. Dobrý. Auto, auto. Já zase nevím, kde jsou, vole. Je tak vymrdaný zvuk. Oni jedou na moc, ne? Asi. Takže swimming, jo, říkáte? Da. Ale to žere jak piča ten. Já nevím, jestli if I can make it. Nadopuj, ale... Uchu, ani ty bandáže nemůžeš dávat té vodě, ale... Ne? To, to ne. Jsou mrtvé. No, to jo, no. Uchu, to soli už ta zóna. Uchu, kde ti mamrdi našli loď, vole? To nedáme. Piče, já se topím, vole. Čubí. Ale já vole to nedoplavu, to tady rypnu. Ale já bych to mohl dát teoreticky. Co? On vůbec, on podívej se na moje zdraví, ale na tu dálku. Vůbec. Moc to solí ta zóna. Proč se topím, piča? Dobrý. Ochu, já se... Jak mu to dalo pecku teďka, úplně jsem to viděl. Proč tam borci pobíhají u té zóny, na kraju, jsou jedli? Ochu, já tady nechci natáhnout bačkory, vole. Já tady natáhnu. Kdyby mohl aspoň pane vytáhnout a mignout koně, vole. Hajzo! Tady ten granát, vole. Borec už tady čeká na mě, vole. U takový... Ochu, proč si, z jakýho hlediska si nemůžu dát, vole, bandáž, vole, v tým? Já bych to běval dál, vole, do píči, kdybych, vole, se neutopil, vole, jsem se zglektal, jak šakal. Do píče toto, vole. Já jsem v píči asi, no, uvidíme, no. Já taky, no. Já jsem tady, jsem se připojil k nějakému skvadu teď, vole. Vinde. Ochu, takový kousek, do píče, vole, jsou to, dělej.
Já už taky, já to nedám, je to knokne, hochu. Smířené s osudem, vole. Hochu, ty zvedneš mě. Zvedneš mě, já se tam nějak doplazím, ale zvedneš mě, vole. No nebo. No, já víš, já. Pojď zvedneš mě. Ne, ty chcípneš, vole. Hochu, já jsem tam žil. Já to, hochu, já to ne... Ne, vole! Hochu, prosím, chcípl, vole. Co to za novinky z toto, vole? Dušan chcípl, jo? Já asi, jo.